hráči ve středovém kruhu uvedli míč do pohybu, zápas právě začal. Poslal mu to po křídle. Hra pokračuje. Bude to rána? Víš, že teď minul v dobré pozici. Řeč těla je víc než výmluvná. Gonzalo Higuaín nepřihrál přesně a míč získal soupeř. Že to neskončilo gólem. Nebýt jeho vynikajícího zákroku, brankář by byl asi bezmocný. Přišla nešťastná teč a míč je v zámezí. Real Madrid bude vhazovat. Samit Kedira. Přihrávka se stala kořistí bránícího hráče. Xavi Alonsovi se přihrávka nepovedla ani trošku. Jeho přihrávka nikoho nenašla a končí zápasní čarou. Alonso je to velmi kreativní záložník, svými přihrávkami umí zcela zaskočit soupeřovou obranu. Může střílet. Skvělá příležitost. Rána do tyče. Akce běží dál. Sami Kedira, páteční přihrávka, Ronaldo. Tohle, to může být nebezpečné. Málo kdy míří vedle. Akce zastavena a rozhodčí zvažuje udělení karty. Zezadu se blíží pomoc. Šance na rychlý break by tu byla, ale pěkně se rozvíjející protiútok, ale obraně se ho podařilo zastavit. Nepodařilo se mu únik dotáhnout do konce. Míč získala. To je šance. Žádný problém. Tak tohle by chytil i podprůměrný brankář. U balonu už je soupeř. Real Madrid. Nebude to mít jednoduché. Výhoda pro Real. Ezil. A kdyby se i mohla urobit nějaká šance. Škoda, přicházejí o míč. Posílá mu pěkný míč. Neútočí sám. Hazování pro Real. Ronaldo, Cristiano Ronaldo teď bojuje o míč. Nachází ho dobrou přihrávkou. Co se s tím dá dělat? On se prostě nedá dohnat. Obránce má jazyk na listě a on vypadá, jako by si jen tak vytusával. Jeho rychlost je obdivuhodná. Uteče téměř každému obránci, pokud dostane jenom trošku prostoru. Xavi Alonso vystihl trávu přihrávky. Přesným zákrokem je připravil příležitost. Rýsuje se tu určitá možnost na ohrožení branky. Přece jen střela.
Bezchybná přihrávka. Rozbíhá se ke střele. No a je tu plus. Marcelo. Alonso. Přesná přihrávka. Fantastická. Dající šance. Vynikající zakončení. Rozhodčí už se chystal ukončit první poločas, ale Real Madrid skoroval těsně před jeho hvězdem. Gól do šatny značně pozvedne jejich psychiku a do druhé půle budou nastupovat v lepší pohodě než soupeř. Stav je 1-0. Díky brance těsně před koncem poločasu je výhoda na jejich straně. Už se zdálo, že se soupeři odeberou do kabin za smírného stavu, ale podařilo se jim na poslední chvíli